Když jsem tady byl poprvé, to je možná 10 let tadyhle za Endym, tak jsem vlastně tady viděl třídu. Přišel jsem sem za Endym a povídali jsme si o tom, jak by bylo krásný mít pořad o stolních hrách a tady ještě mezi tím učili nějaký studenty, jak se programuje a jak se dělá grafika. No a od té doby se to docela změnilo. No jo, dokumentuje samozřejmě, místo toho, aby makal, tak tu chodíš s kamerou. Předtím, já jsem původně hrál na tahu, žil ze svého pokojíčku ještě u rodičů doma, to bylo krásný. Měl jsem malý stůl, málo světla, světlo z okna, přímo do kamery. Hej, to byla kvalita. Před tím studiem jsme, dá se říct, jsme neměli nic, že jo, byli jsme doma, každý ze svého pokoje, já tenkrát ještě z Děčína, že jo, Robko taky prostě z Ústí. Můžu s nimi mluvit? Jistě, ale doprovodí váš stráž. S tím vůbec nemám problém. Mně se strašně líbilo, když na to hrálo online na začátku, ale pak byl strašně vidět ten posun, když se vlastně přesunuli do studia a najednou všichni měli úplně totálně rozzářené prostě obličeje a strašně tam najednou byl takový ten dobrý vibe. To bylo punkový, jako bylo to skvělý. Měli jsme studio vlastně od kluků z Indiana. A bylo to super, protože už to studio v Indiánu vlastně bylo něco, co jsem netušil, že někdy vlastně budeme mít možnost používat. Už to vlastně jako bylo víc, než jsem jako kdy doufal, že vlastně budeme mít jako možnost v tomhletom hrát. Tak najednou jít do studia s tím, že aha, ono se to děje, ono je to vlastně docela vážný. Pak jsme se přesunuli do indiánského studia, tam už jsme seděli u jednoho stolu, to bylo fajn. A takhle hraní naživo to mělo úplně jako jiný grády, ale od začátku jsme jako věděli, že chceme do vlastního, no. Trochu jsme nevěděli, kde začít, byla to taková chobotnice, kterou člověk neví, kde ji rozmotat, kde je začátek, kde je konec. Tohleto místo, kde jsme teď, bylo místo, kde jsme poprvé vůbec hráli dračák naživo. A to jsme to točili na úplně šílený webky, jako jo, to byla kvalita, jako bylo točený na krabice od bot, jako a na jeden mikrofon, který byl, nebo na 2 mikrofony, což ještě nedávalo ani smysl, že jo. Tady jsem si vlastně úplně poprvé v roce 2020 splnil ten sen, zahrát si dračí doupě naživo před kamerama se svýma kamarádama a v tu chvíli jsme se do toho zamilovali, myslím si, že všichni, nejenom já. Bílení většinou v minulosti probíhalo v místnostech, kde byl nějaký mor nebo něco podobného. Takže tuhleto místnost my malujeme na černo, protože tady bylo moc radosti, aby tady bylo jenom zlo. Kubí, pojď nám ukázat tady něco. Tady bych chtěl ukázat, že tady je na jednorožce. A ten jednorožec má právo na život, nech ho bejt. A dobře to víš, zkusíš jako za 5 vteřin, 6 vteřin. No. Zásadní bylo, abychom prostě to studio měli připravené přesně na to, co potřebujeme dělat, abychom měli přesně vyladěný zvuk podle toho, že hrajeme v nějakém jako prostředí, který je hodně jako ruchový, že jo, prostě každý si děláme něco na stole, každý prostě mluvíme prostě jedním směrem nějakým způsobem, každý máme nějaký určitý třeba i chyby u toho mluvení a takhle. Mě jako baví sedět u toho stolu s nima, protože samozřejmě má to úplně jako jinou úroveň toho hraní, když najednou sedíte s tím člověkem u toho stolu a sedíte vlastně u jednoho stolu. No se může zdát, že když jsme byli ve studiu předtím, tak jsme seděli vlastně po 3 u jednoho stolu a ty stoly byly jako, nebyly úplně daleko od sebe, ale nebyly ani vlastně, nebyl to jeden stůl prostě. Celá naše skupina se může sejít na jednom místě a může se navzájem dotknout. Jsme si blíž vlastně jako nikdy předtím. Prostě vidíme na sebe, můžeme na sebe nějakým způsobem líp reagovat. 2, co jsou tady na kraji, tak na sebe opravdu dosáhnou, můžou na sebe nějakým způsobem. Jedna se nemusí natahovat tak daleko, aby nám třeba něco mohl podat. Tady u tohohle stolu je to ale takové hrozně jakoby, že si najednou připadáš fakt jako taková ta postava prostě z toho fantasy a najednou já se do toho mnohem líp vžiju. Spoustu věcí, které jsme třeba dřív museli jako opravdu hrát, jakože s někým mluvím nějaký intimní rozhovor a zrovna ten člověk neseděl u mě u toho jednoho stolu, ale byl 5-6 metrů v rámci toho studia. Takže na sebe musíme vlastně křičet intimně, tak to je docela těžký. Tady to vlastně je doopravdy a hrozně podle mě to pomáhá každému z nás. Všechny ty kulisy, přesně to, že na sebe můžeme takhle hezky koukat. Ale tady sedíme u jednoho stolu, položíme doprostřed nějaký věci, podáme si cokoliv a jsme si blízko.
Je to naše. Jsme jediný, kdo tady tím způsobem to studio takhle vytvořili. A to je neskutečný úspěch. Vlastně ta práce, která zatím byla ze strany všech, ať už jsou to lidi z Natahu, ať už to jsou naši kamarádi a kdokoliv se na tom vlastně podílel, byla neskutečná. To je to, na čem jsme dělali celou dobu. A nejenom my, ale vlastně jako i fanoušci. To bylo vlastně jako hezký vědět, že tohle je to, co nám pomohli vybudovat lidi, kteří nás mají rádi a rádi se na nás dívají. Když jsme sem přišli poprvé z Natahu, tak vlastně třída tady ještě furt byla, minimálně její zázemí, ale už se tady neučilo a my už jsme vlastně s Endym začali vymýšlet, jak to bude vypadat, jak by bylo hezký, kdyby jsme tady měli ten stůl a pomalu se to sunulo, no a trvalo to poměrně dlouhou dobu, vlastně ty 2-3 roky, až do toho, co je tady teďko. Andy na tom jako strávil jako neuvěřitelně moc času. Proces tohle probíhal tak, že Andy zmizel prostě ze světa a my jsme o něm neviděli prostě vůbec, že jo, jako, a pak jsme přišli a bylo studio ve zkratce. Vlastně první krok šlo o ten stůl, ten jakoby to srdce toho studia, který jsme se snažili vymyslet. Měli jsme tady několik krabic, který jsme poslepovali dohromady a hráli si s nima, jak vytvořit ten tvar, jednak aby se sem vůbec vešel, ale jednak aby se nám to líbilo, aby jsme jako okolo toho dokázali postavit potenciálně 9 lidí třeba. Potom jsme začali logicky tenhle stůl, který je enormní, prostě obrovský, nelogicky obrovský stůl, začali spát do, byť velký, tak na tenhle stůl poměrně malé místnosti. A kolem toho jsme začali stavět ten zbytek těch věcí, které jako potřebujeme. Ať už to jsou nějaký kulisy, kde budou kamery, kde budou světla, nějaká jako řešení akustiky a najednou začala prostě fakt ta tetrisová válka, protože to nedávalo smysl. Každý krok přidával další věci a další věci do toho studia. Mikrofony, kamery. Naštěstí jako Andy prostě udělal jako super práci, máme ho tady společně s jeho taťkou, že jo, který je zvukař, skladatel, takže tomu zvuku rozumí velice dobře. Postupně se tady na tom studiu vlastně podíleli všichni. Já si pamatuju, když jsme poprvé sem přišli, že vybarvíme tadyhle tu místnost na černo, tak jsme pozvali jako vlastně dost kamarádů i mimo Natahu vlastně, kteří nám pomohli jenom třeba natírat a strávili jsme tady spoustu času. Potom jsme museli samozřejmě dělat ty paravany, takže na tom se podíleli taky lidi, kteří nejsou přímo z Natahu, jsou tady třeba z Jihočeského divadla a strašně nám pomohli. To samý stůl, jo? Měli jsme vlastně docela dost lidí, který jsme si museli pozvat, aby nám poradili, jakým způsobem to studio vůbec vytvořit. Židle Nila. Nebo židle Nila. Nebo židle Balls. Balls. Židle Balls, dáme. My jsme možná koukali na tu Nilu, takže tu bych ho znovu zkoušel. Ty kráso. Tak. Jo, pěkný. Není křivej, vole. Totálně křivej, mega křivej. Pojď se podívat tady z toho pohledu. Hoši, křivost je jenom, vole, relativní. A to je tu. Přesně. Martina bude umývat okna, protože je nejmenší a tak. Jakože najednou, když člověk má ten pocit, jako, že přidá tu ruku k dílu, tak prostě to tady má trošku jako i svoje, no. Že se tady hrozně dobře potom cítí a můžu si sem přinést, že jo, papučky s jednorožcema a prostě si sem můžu si tady nechávat věci, můžu si tady nechávat kostky. O malování. To bylo strašně smutný, protože tady tu místnost jsme museli vymalovat černě, že jo. Nevím proč, Andy říkal, že je to důležitý. No každopádně jsme ji začali malovat. A já samozřejmě, protože jsem profesionální umělec, kterýho trénovali takový legendy jako Ivy, František Sedláček a Martin Valášek, tak jsem tu začal malovat unicorna. A všichni řekli, že je vošklivej, tak mi ho přemalovali. Já se bojím, že prostě je to třeba... Ne! Chudá. Pak je jeden vlastně unikátní příběh, když jsme to tadyhle natírali, tak se tady s náma vyskytla Káťa. Káťa, která v té době vlastně ani ještě nehrála v Duších. Přišlo úplně skvělý, že vlastně to bylo poprvé, co jsme se setkali. Že jsem přijela s Robem do Budějek a šli jsme rovnou do studia. No, ale Káti, my tady budeme mít nový studio a bude to úplně skvělý. Pojď s náma malovat. A ona se chopila štětky a začala tady malovat studio, takže setkání s Káťou bylo vlastně tady první pro celou skupinu Natahu. Tam samozřejmě jako ve všem jsou důležitý šušně, keše, goldíčky, znáš to. A tak jsme to jako nějakým způsobem začali řešit a díky tomu, že jsme jako
streamovali a hráli ať už doma nebo potom ve studiu v Indiana, tak lidi nám posílali donaty, suby a tak dále. A díky tomu ten budget postupně narůstal, že jsme si tohle mohli dovolit. Takže vlastně naprostá většina toho, jak jsme se dostali sem do toho studia, byla z toho, že nás lidi podporovali na streamech. Takže vlastně tohle studio je od těch lidí ze streamu, dá se říct, no. Na tom studiu bude ještě strašně práce, jako rozhodně nemáme hotový všechno, rozhodně nemáme všechno tak, jak bychom chtěli, ale je to v tom stavu, kdy už se s tím můžeme pyšnit. Už můžeme ukázat vlastně i vám, jak to vypadá a ukázat vám, kolik práce vlastně zatím bylo, kolik zatím bylo investic, kolik vlastně vašich zlídnutých hodin našeho obsahu zatím bylo a myslím si, že vlastně si zasloužíte taky vidět, co jsme pro vás udělali. Nový stůl je tady. Téměř celý. Já tomu Procreate udělám nějaký já udělám nějaký overpay v Procreate, když tohle zveřejníme. No, když jsem to viděl poprvé a jakože jsem viděl vlastně docela značnou částí cesty, ale s každou věcí, s každým paravanem vlastně, s tou zástěnou tady okolo nás, s jeskyní a pak se stolem se to rozsvítilo. A pak ještě, když přišly světla, tak se to rozsvítilo úplně a bylo to nádherný. Prostě ten pocit vidět stůl s vlastním logem, který vlastně reprezentuje celou naší možná už značku dneska, tak bylo to neuvěřitelné. Jako ten pocit je vlastně něco neskutečného. Ani nevím, jak se to dá popsat. Je to taková jako smíšená emoce, to jako toho překvapení, té radosti. Pocity, to nebyly pocity, to byl prostě bordel v hlavě, víš, jako že přijde, řekneš si, aha, ono se to jako děje. Tak to bylo takové to wow. Jo, tohle bude fakt dobrý. Když jsem sem přišel, tak to bylo fakt jako, no WTF, tady jako teď budeme hrát. Mega hustý pocit to najednou vidět, to studio jako takový. No moje první pocity já vlastně nevím, že jo, protože oproti tomu, kdy všichni městi zažili to svoje poprvé, tak pro mě to bylo to poprvé jako a už dost, já už chci rád dračák. To asi bylo moje poprvé, když na tím uvažuju. Že když to ty lidi na internetu viděli poprvé a byli nadšený, tak jsem si řekl, jako to divadlo funguje. Je to prostě hustý. Jednak je hustý sedět tady u toho stolu všichni společně konečně. Můžeme na sebe šáhnout. To bylo krásně vidět v té první epizodě, že jo. Jak jsme byli všichni nadšený z toho, že jsme na sebe mohli šát. A můžeme se dotknout. Jo, můžeme se dotknout. Já jsem si tu moment vzpomněl na to, jak jsme stáli vlastně na jedné party, který říkáme konference, protože to zní decentně. A tam se Andy jako ptal, hele, chcem to teda brát vážně, budeme ten projekt řešit nějak jako hodně, chceme se tomu věnovat, prostě dáme tomu všichni jako ten čas, to tomu můžeme dát. A říkali jsme, jo, jasně, budeme hrát dračák, bude to cool prostě. A tam to byl ten moment pro mě zlomový, jsem si řekl, tohle je ten projekt, který já chci dělat, kterým se chci věnovat a hele, to studio, je to asi prostě jako vzdálený sen, jestli se nám to někdy podaří, bude to boží. Já si myslím, že ani ten proces ještě není úplně u konce. Že vlastně se to furt někam posouvá. A že to není jako, tak máme studio. Tak hotovo. Jako, těch nápadů je ještě spousta. A těším se na to. Kuba tady nemá žádnou místnost, kde by měl vlastní kostky a neplánuje se. To je jako taky důležitý zmínit. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Hlavně, ať tohle studio provází síla.